Ahoj, opět se hlásí doktor se s dalším videem z hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Megacorps. Teď by bylo hlavou probleskly všechny DLCčka, Distant Stars, Apocalypse a říkám, Megacorp, jo, Megacorp. A my jsme se moc neposunuli, já jsem se moc neposunul, máme totiž problém, máme totiž, jsme v válce. Jo. A máme problém, protože jsme ve válce. A ve válce jsme s Imperium of Bellobby a s United Rutherian Imperium. A na dvou frontách. To je špatný. To je špatný. Ano, prosím pěkně. A musíme si stanovit ještě cíle válečný. A my jsme... my máme na ně casus belli. Já nevím, jestli máme na ně nějaký claimy. Já mám taky pocit, že jsem claimoval tenhle systém. My si můžeme claimovat ještě další systémy mimochodem. To by byla docela sranda si naclaimovat. Máme docela dost influence mimochodem. Teďka, takže jako můžeme toho teoreticky využít a boom, boom a boom naclaimovat i tohle, jo. To by bylo docela hardcore, ale... Protože já... nemůžu claimovat tady, nebo jako můžu, ale je mi to k ničemu, jo, takže to je ve výsledku. Takže, že bych si udělal boom, boom a boom a jen tak pro pořádek jako boom. Problém ovšem je, že pánové ze Sildianu jsou naši nepřátelé taky, protože se spojili s Bellobby. A to je blbé. Tak, a teď já teď otázka, jestli já to zvládnu tady dobývat, jako jo, to je... No, tahle planeta je mi celkem k ničemu asi, nebo jako není k ničemu, ale upřímně se asi nehodlám nějak jako... Já bych chtěl nejradši zabrat jenom pár systémů, já nechci úplně bojovat s jejich planetou, nebo jako proti jejich planetě, že jo. Byla by to docela dobrá příležitost, tady mají stanici teda. Co kdybychom si zabrali jako, to už máme claimovaný, tak tyhle ty systémy takhle. Tam je pak problém, že oni můžou zautočit na všechny, to je, to je blbý, no. Tak, ale my můžeme buď to jako humiliate. A já jsem si to teďka nedávno četl na Wikipedii a už zase nevím. Jo, vlastně tam je něco, že oni přijdou o veškerý influence a mají to prodražené. Jo. Takže můžeme humiliate, no, ponížit. Můžeme ponížit. Oh, to je zajímavý. Škoda. Tohle to tady říká, že pokud budeme bez tuhle válku, respektive my nemáme casus belli jako subjugate, jako... No to není podmanit, já teďka si nespomínám úplně, co to je za slovíčko, ale v podstatě pokud by to skončilo status quo by to byl, a ty systémy, které okupujeme, by pak v tom případě byly uvolněny a vytvořily by se jakoby novým, nějaká jakoby nová říše, řekněme. Pokud by tam byla aspoň jedna planeta, no ale my každopádně na ně nemáme tenhle casus belli. Takže my můžeme humiliatenout. On má claimy, to je na pár našich systémů. OK. A na jeho... Na jeho straně se nachází United Rutherian Empire. My kdybychom se vzdali, tak přijdeme o Fëgor a Sapir mimochodem. Takže to se mi úplně nechce. Fëgor a Sapir. Fëgor jsem teďka nějak opevnil 788. Blíží se tam i flotila, tisícovková. Nejradši bych asi se střetl okamžitě s jejich flotilou. My můžeme si dovolit ještě, hnedka tady, na Zirisu,
si můžeme dovolit stavět další flotily. 788. Ziris staví další platformu mimochodem. A já bych ale tady, jo, korvety stavíme další. Stavíme Vimbu, další Vimbu postavíme, tak. Máme, kolik máme? Máme strašně málo Aloise, to je ten problém. No. Já udeřím jako první mimochodem. Abych jim jako ukázal, hele, já se vás nebojím, pánové. Na Josku, co jsme udělali na Josku? Starbase? Jo, Trade Hub, OK. Mimochodem, tady nám řádí už piráti. Ano. Tady ty lepky. A to vlastně, pokud jsem to pochopil dobře, tak to znamená, že nám to snižuje to trade value, který získáváme. Zbavit se toho můžeme tak, že tam budeme prostě nechat patrolovat lodě. Mě by jenom zajímalo, já jsem ještě úplně se nekoukal na to, jak fungují ty trade routes, ale... Jak to, že tady... Proč nemůžu... Jak to, že nevzniká trade routes takhle? Tady vzniká trade route. What the hell? Ale sem až nejde, jak to? Proč nejde? Na to se budu muset ještě podívat. Jak to funguje všechno. Na... Kolik máme jídla? Máme 2300 jídla. OK, Peja, my můžeme podporovat trošku populace. Podporujeme na dvou planetách. Zde je populace tato. Jo. Ty technici nám dělají hodně energy kredity. Stabilita je tady 44. Jsme postavili precincts, takže máme nějaký enforcery. Ano, máme tady enforcery. Jsou kolaboranti z místní trakpociánské populace. Kolaborovali s námi. A na Zedy to máme jak? OK. Nevím. Budeme to muset nechat. Asi zatím uvidíme. Můžeme si dovolit nějaký. My si můžeme každopádně dovolit růst populace. Tady nám už roste populace. Máme tady amenities. Luxuries distributed. On tady distribuoval. Tady bychom mohli začít růst populace naší. To by se docela hodilo, tam nemáme žádnou. Edict Expire Healthcare Campaign, to je skvělý. To jsou zrovna edikty, které se kupují za energy kredity. A ty já nemám monthly energy credits, ok. A Lando můžeme... Weapon testing, it seems the apocalypse comes to many times. Chocantless attempts have been made to obliterate the planet entirely. It appears the Alliance had not yet developed the technology for it. Science officer Odnal collected. OK. Odebrali jsme nějaké vzorky z planety. A budeme... Počkej. Co vůbec zkoumáme, že to tady chci nahradit hnedka tímhle s tím? Anomaly disk... OK, to můžeme nahradit. Nějaké planetě, kde se snaží zničit. Oh boy, my jsme odhalili nepřátelskou flotilu. Čeho jsem si všiml je dost to, že jsme naslepo strašně. Že nevidíme pohyby nepřátelských flotil, že nemáme žádný senzory, nic. Tady totiž není ten... senzor. Tohle co si tady ale chci postavit. Ale to bude veškerý Alois, to úplně nemůžu. Je tady 500ková nebo 600ková flotila, výsadkový ty a 142 pouze. No tak tahle,
Piu, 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 piu. Odpálili na nás nějaký rakety, ale naše flak baterie okamžitě zasáhly a... Co mají vůbec za výzbroj? Pojďme prozkoumat jejich výzbroj. Jedničkový lasery. Všechno to je stejná... Jasně. Jo, tady letí raketa, ale... Bum, ani nedoletěla. Ani nedoletěla. Naše obranné systémy. Jsou více než schopné. Okay. Jasně, healthcare campaign, Lambidus Prime, jasně. Jsme v mínusu trošku energy kreditů. Stále ten soubojový systém je prostě takovej, že to neovládáte prostě, jo, že bych aspoň já chtěl mít možnost, OK, útoč primárně na flotilu, OK, útoč primárně na stanici, protože tohle jsme mohli dorazit a jít na tohle, anebo tohle dorazit a pak, jo, Je to takový. Ale už to urychlíme, protože už to trvá příliš dlouho. Ničení těch stanic se mi zdá, že trvá extrémně dlouho. Zrození galaktického trhu. Zákazníci klienti. A nevím, co to je růbs. Šmelináři z galaxie, řekněme, třeba. A kvazi... Centralizovaná platforma pro deregulovaný středně veliký mezinárodní komerci. Středně mezinárodní komerci. OK, dobrý. My můžeme v podstatě prosazovat jeden z našich světů, aby hrál hostitele tohle komerčního hubu a maximalizovat potenciální příjem nebo zisk. Unlocks decision nominated for galactic begins. Let commerce flow. Begins the founding of the galaxy matter event chain. OK, co to je? Teď do války mi to tady. The establishment of blah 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 and whoever controls the centralized exchange station stands to benefit. Should we desire to compete for the title of market host, we have a few years to use decisions to nominate one of our worlds to tether the galactic station. Okay, my nominujeme ZDIA je, myslím si, že vhodná planeta. Přes decisions, zde. Galactic Market Hub Nomination. Nominates this planet as a trade hub candidate for the coalescing. 1000 energy kreditů, ouch. 150 influence. Easy peasy. Ale to je jenom přihláška, to není, že se to stane, to je jenom přihláška. Competitiveness rating modified to the planet according to... Okay. Being an excess of galactic trade... is a position as prestigious as it profitable the market is fickle, but with enough incentives we might be able to lure big players to establish themselves on this planet. Zajímavé. Nemáme energy kredity. Museli bychom koupit energy kredity. A třeba na trhu. A prodáme. $500. Ještě, tak. Jak dopadla bitva mimochodem? Ztratili 9 z 12 korvet. Outpost. A jejich výsadkový lodě zdrhly. My jsme nestratili ani jednu. Zidariánská církev.
Zed, budíš pochválen. A jo, kde máme naši vědeckou loď? Máme někde poblíž vědeckou loď? Zde. A co tady zkoumáš? Tohle. OK. Kdy bude tohle? 1700. Hele, vyzkoumej to, prosím tě, jo, děkuju. A my bychom se mohli stáhnout asi odsud, co? Zpátky na Fëgor. Já jsem tady nechtěl stavět shipyard, ale budu muset, protože nechci, aby zase letěli na Lando, aby se tam opravovali. To je nesmysl, že jo. Teďka takže shipyard. Můžeme to kdykoliv asi rozebrat. A zde se nám vytvořila stovková flotila, dvě korvety tady sídlí na Zirisu. Můžeme udělat ještě jednu korvetu? Prosím, prosím, prosím. Jak jsou na tom ty Vimby? Co oni mají? Lasery, coil, máme dvojky, coil guny. Taková univerzální korveta, já vůbec nevím, co nás čeká od těch Uterianů. Takže radši univerzální loď. Vimba, Vimba, Vimba. A Wimbawe. A jo. Lando Station. Co je ten upgrade? Co to znamená? The starbase has defense plus that can be upgraded. Jo, má, ale já nemám dostatek, jasně. Dobrá, takže svůj claim jsme dobili tady. My teoreticky můžeme claimovat ještě ve válce, ale mám pocit, že to je drahý, nebo dražší minimálně. A jasně. Počkej, cože? Jo, ok, guvernér. Tak, tady my můžeme něco postavit, to je za minerály, takže to je v pohodě. A je to prosím pěkně na Lombidusu, což je zde. A na Lombidusu, já bych teďka opravdu potřeboval Aloyze, ale to už tady děláme. Takže, sídle mi to teďka špatný trošku. Jak jsme tam s populací mimochodem tady? Populace vytížená na max, ale... Enforceři, nevím, proč jsou tady enforceři. Enforceři tady být nemusí. Takže šup do... Pro asi k technikům. A to jsou specialisti vlastně. Ne, počkej, což tam bylo? Unemployed, OK. Dobrá, ty nepůjdou farmařit jen tak. Co nám schází? Tak nějak asi všechno. Energy kredity, jídlo dochází, nebo nestíháme produkci jídla, ale to tady neuděláme. Jak jsme na tom? Ještě je to furt taková ta fáze té hry, kdy jak to hraju krátce, tak prostě opravdu nemám šajna o tom, co je dobrý a co je blbý a co je ideální. A já mám pocit, že bychom mohli udělat energy grid, ale zase energy grid tady je málo těch, takže to asi úplně není ideální. Komerční zóny, klerkové, kolik máme klerků? Klerků máme dost. Nevím, z nějakého důvodu furt chci stavit Aloyze. Protože to bylo potřeba trošku teďka asi. V momentální situaci, kde jsme. Chceme zvednout produkci. Takže jdeme na to. Můžeme někde, jak jsme na tom s populacema? Tady vůbec... Máme 4 specialisty. Horníky a techniky. Uvidíme. Necháme to běžet. Jak jsme na tom s lodima? Já potřebuji opravit. Já pušnu dál trošku, se pokusím, ale potřebujeme opravit. Tady se budeme bránit jenom. Dokončili jsme speciální projekt Alien Lasers. We have learned much from analyzing the remains of the weapons found on Zedarian Church. Použijeme jejich zbraně proti ním. Získáme možnost zkoumat UV lasery a UV lasery
budou už z 20% vyzkoumaný. A nebo získáme armor plasteel, OK. Armor pro naše lodě. Je to tady postavený? Není to postavený. Tři korvety. Co se děje? Ale! No to až si to klidně dobijou, já to teďka nebudu to, já nechci přijít o korvety, já mám dost pocuchaný korvety. Ten nemá žádný hull, žádný armor, jo, tyhle tři jsou na tom velice, my jsme měli strašně velký štěstí, že jsme o nic nepřišli. Takže já si počkám, až se dobuduje tady loděnice a pak budeme pokračovat. Hele, tohle jsme tak nějak jako dodělali, tak se přesuň, pak musíš vyzkoumat tenhle projekt, až to tam zase dobráníme nějak. Jakou tady máme teda sílu zhruba? 930 a 156. Jako pokud nemají nějakou brutálně silnou flotilu, což si úplně nejsem jistý, ekvivalent, ne. Tak by neměl být problém. OK. Akorát ty vztahy nejsou úplně nejlepší. Ty vztahy fakt nejsou úplně nejlepší, jako. Hele, už jsme opraveni. Oni se opravili. Či to teďka dokončil. Jasně, a oni se opravili, aniž bych tam potřeboval loděnici. Tak jo, no. Dobře. Já to beru teda. Nepřátelská flotila na Zirisu, tak schválně. Oj, 1000! Oh! Zůstaňte tady. Komuniké o dalších mimozemšťanů, OK. Edix Federation Builders. Edix Concordat. OK, to už konečně někdo, kdo není militarista. Egalitarian a xenofil. To jsem snad ještě v životě neměl, něco takového. Snaží se proplout. Zachytí je naše stanice. Co pro nás máte? 300 minerálů za technology Orbital Trash Dispersal. Co to je? Proč ne? Berem to. Co to je? Orbital Trash Dispersal. Kost 10 Aloyze, orbital, to je pro bombardéry, plus 25% bomba, to je dobrý. Tady pokračujeme, zkoumáme už konečně nějaký vzácný suroviny. Trade deal offer. Oni nám chtějí dát prostě jen tak 1150. Ano, děkujeme převelice. Formujeme neagresivní pakt? Ano, bude nás to stát influence, ale... A... My vám dáme, prosím pěkně, minerály. Nemůžeme vám dát 1000. Dáme vám 300. Jenom... No, 500 vám dáme. Dobře, 500 vám dáme, že jste to vy, Adixové. A... Jo. Tak. Tahle flotila se snaží... proplout. Já je musím zachytit teda. S těma našima korvetama. Attacking enemy assets.
Construction complete. Ne, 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 to se nepodaří, to už se nepodaří. Enemy presence is shit. OK, to už se nepodaří. Takže, jasně, nemáte za co vůbec. We cannot see what either of us would stand to win from war. Nedokážeme si představit, co by ani, co by kdokoliv z nás získal z války. Ano, souhlasíme, děkujeme. A... Dobrá. Ten jich je trošku teďka na tom bledě, protože jsme... Protože prostě proklouzli, to je nemilé. Ale nedá se nic dělat. Jeďte na zed okamžitě. A vy to vyzkoumejte. Mimochodem, jak dopadla ta bitva. Přišli opět korvet, krásné. A... My bychom... No jo, no, my tady zničili tohle sto. To se nedá nic dělat. Jak jsou na tom ty další... Raketová a coilgunová a čistě coilgunová. OK, coilgunová... Ty mají bonusy proti štítům. Oni mají slabý štíty, oni mají slabý zbraně, ty kráso. OK, takže... Tebe dáme. Oni tady mají silnější tu. Tohle je pěkně debilní systém, protože on si to objede takhle a... Kdyby tady jsme byli, tak má smolíka, ale... Tady si nás objede úplně... Na zívačku, jako fakt výborný, ale... Fakt výborný. Takže to se nám nepovedlo. Zcela upřímně. Co on má claimovaný mimochodem, ten Parchant? Kde najdu jeho claimy? Jo, tady. Unclaimed, OK. OK. Teda možná to znamená jako z mýho hlediska unclaimed. Kam jede dál? A je. OK. Proč si nezajel sem na Efol? Proč nezajde na Efol? Nemůže vidět, že tam je Aether Drake. Je Parchant. Tak, ano. Dostáváme se k tradicím. Někdo mi v komentářích psal, že mám čistě dělat jenom jednu tradici kvůli Ascension Parku. A já vím, že Ascension perky jsou důležitý. Ale přijde mi trošku absurdní za každou cenu jet čistě jednu tradici, když je tam třeba několik věcí, které se mi v ten daný moment absolutně nehodějí. Jo? Pro začátek. Myslím si, že je lepší mít klidně rozjetý jednu, dvě, možná i tři, ale to už se vám spíš asi něco nepovedlo, nebo jste něco neodhadli, nebo se změnila zásadně nějak situace. Ale třeba tohle je docela pěkný na začátek, že jo? Tohle je pěkný na začátek a tak dále. A v situacích prostě je dobrý se adaptovat a ne bez hlavy prostě používat research station. Jo, k čemu mi je si vzít tohle v téhle fázi hry, když všechny stejně lodě, teda aktuálně upřímně teda ne, ale v jiných momentech si stejně potřebuju. To už není Assist Research, ale jo, prostě tohle třeba je zrovna věc, která úplně mi nevyhovuje, nebo můžu najít lepší, jo. Já jsem teda upřímně neměl dát Supremacy, měl jsem dát Domination, protože Domination odkrývá docela zajímavé věci, co se týče války, a
tam bych měl ještě další možnosti jako vazaly a tak dále, takže to by bylo zajímavější teda upřímně, tady se to nepíše ani, že můžu pak dělat vazaly, ale budíš. A my si teďka dáme Shipbuild Cost a Build Speed, možná Upkeep si dám a Naval Capacity zvětšit a dáme si tohle z toho. Že mi to trošku pomůže se surovinama. A tia dadi. Kolik je vůbec Upkeep? Co potřebuji na Upkeep? Energy kredity zase? Kam retreatuješ? Kdo zase retreatuje? Ježíš, oni se tam tak rychle vrátili. Oni mají 300 flotilů a hnedka tam útočej, parchanti. My zničili tu loď, nebo co? Oni mi zničili. Zaplatíte, to byla moje oblíbená konstrukční loď. Zrodilo se pirátství, výborně. Ale to je to pirátství, to je to klasický pirátství, to jsou ty stanice. Ještě piráti mi teďka tady začnou kosit jako... A ty uzu, jo. Ha, tak to máte blbý piráti. To je prostě... takže z těch cest... Z těch cest to pirátství... Okay. Já budu muset... Kolik máme Aloise? Moc ne. Já budu muset... Right click another upgraded starbase to set a trade route to the location. Trade routes need to have some link to your trade capital. Oh. Oh, okay. Výborně, tak to jsme... Už jsme doma. Trošku. OK. Dobrý. Ale já jsem chtěl... Já jsem chtěl spíš tohle z toho. Na landu... Vytvoříme tady tu honstu, tak. Piráti, ale bude to trošku stát. Trošku hodně, protože přijela naše flotila a... Jep. Piráti, dopirátili. Předpokládám, že jejich flotila se bude neustále zvětšovat. Proč zase retreatuješ, můžeš mi říct, ty jsi tady, ok, retreatuj, správně, v pořádku. Ne, vědec od nal zemřel, to byl kdo? Ancient, jo, Anomaly Research Speed, to je hezké, to beru. Dík. Tak. Problém je, že oni mají teďka trošku silnější flotilu. Ale my máme modernější flotilu. Budou bombardovat? Ne, oni letějí přímo na Z. Haha, RIP, Utariani. Utariani, nebo jak se vlastně jmenujete vy, pakáš, jedna nevěřící. Dělejte, vylečte se ještě, co se to dá. Ne, už nemůžeme, OK, tak zautočte. Enemy presence exposed, kde? Na Fegoru, oni mi utočí na Fegor. Oh, mi se líbí, jak je to úplně barevný pozadí, úplně jiný.
Myslím tě... Jo, ty retreatuješ. Co děláš? Ten počítač, to je svinucha, on se vyhýbá. Jo, tady má výsadkový lodě. OK. Dobrá, jak probíhá tady bitva? Oh no! Oh no! No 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 no. Naše lodi byly tak poškozený, že to nedávají. Oh. Jo, počkej, on tady má víc korvet. Ne. What? On má Zofri class. Jasně, 1-1-1 a pak má Zofri class a má 2-2-2. Oh. Jop, naše flotila to nedává. Ho, ho, ho. Tak to je zajímavé, to je teda v skutku velice zajímavé a úplně se mi to jako nelíbí. Budeme se trošku muset přizpůsobit na armor, myslím, že. Tady máme ship designer. New design, dáme 3 small a dáme ti tam lasery, kamaráde. To nepotřebujeme teďka. Jo, akorát co on tam měl za zbraně. Lasery. Jenom lasery. OK, takže převážně štíty dáme. Dobrá, tak to je... To není dobrý. Vimgu, to se bude plést. Halgugen, to zní jak hg. Hruken. Co? No proto. Bavgult. Viga. Bagasu existuje, ale ne u nás. Voga, dobrý. Bude se jmenovat Voga. Třída Voga. Voga. A Bagasu je, to je ta, okej. Okay. Třída Voga. Kde seš? Tady. Tak to je nečekaný vývoj událostí. A... V skutku něco, co jsem... To není dobré. To není dobré. A ještě na mě tady útočí, další. Ještě na mě tady útočí další. Můžeme si tohle vzít zpátky, prosím pěkně. Ty energy kredity jsou docela nemilé. Vraťte se na Lando. No a 488 to bude docela blbé. To bude docela hodně blbé. No, naštěstí flotila jako úplně zničena nebyla. Přišli jsme o půlku. On přišel jenom o 4. Šajt. Damage output. Máme? No, my děláme obrovskou damage štítu, jenže on nemá štít, on není tolik na štíty, on je spíš na armor. A na armor dáváme malou damage. To bylo blbý složení toho, no. Šajt. A měl převahu početní. Jop, to není dobrý a nechci se mi to líbit. Takže s tím budeme muset něco provést, ale s tím budeme muset něco provést až v příští epizodě.
Prozatím já vám moc děkuji za pozornost. U Trade Value jsme přišli o dost. Prozatím já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, z našeho let's playe z DLC Megacorp. To snad to nebude mít jako krátkého trvání, Megacorp. Je jako docela dost dobře možný, že možná i jo. Hele, ta Landra, to známe. Tak aspoň něco. Je dost možný, že to může mít taky krátkého trvání, tahle série. Takže uvidíme, jak to dopadne. Jo. Já vám tak ještě jednou moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.